Takže všichni vás vítám u dalšího Let's Play kanálu StaySteak. Já jsem Ktamurlok a dnes hrajeme hru Vanish. Což se dá přeložit jako zmizet. Mimochodem díky za to, že jste mi ji navrhli v komentářích, vypadá děsivě. S nějaký stoky, který samozřejmě všichni milujeme a všichni známe. Au. Dech, světlo. Mimochodem je graficky fakt skvěle udělaná na to, že je free. Je free. Takže tady jsme přišli nějakýma dveřma železnýma. A jednoduše jde o to, abychom se odsud dostali. Prostě o útěk, nic jinýho. A tady nesvítí světlo, tamhle světlo svítí, takže půjdem sem. To je taková dobrá logika, ne? Oblivionu, když jsem se dostal na nějakých těch upířích ruin nebo tak něco, tak jsem se skoro posral. Left click, tak, co přečtu? Oh! OK. Zatraceně. Na tom žebříku, zapomněl jsem klíče. A teď mám poslední glowstick. Není žádná možnost, abych je našel bez nějakého extra světla. To bylo co? Já mám papír. Možná kdybych tím hodně seknul, tak bych je mohl pořezat. Stejně jako stéblem tráv. Predátore? O ne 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 ne! Ne, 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 ne. To je to připomínalo dvě věci. Predátora a pak ještě jednu jakou holku. Která je celkem podobná samaře. Jmenuje se Gráč a dělá takový hrdelní zvuky. Haló? Ok, ok, pryč, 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 pryč. A mě bych neměl zastavovat, to je ten nejblbější nápad. Ohlížení a zastavu. Ne. Ne. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ne, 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 ne. Mě taky někoho připomínáš, kamaráde. Ten mi zas připomíná, jak se skrmenovalo. Nějaký District 8 nebo tak něco. Ne, District. Oh, prostě nějaký District. Že to bylo o chlapíkovi, který jsem měl mimozemšťana. V svém nenajdu žádný ex. No, ne, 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 ne! Ne, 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 co to je? Ne, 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 ne. Proč nemůžeš jít rychlejš? Co to, proč jsi tak vysoký? A ježiš, ne, ne. Ale, šipka. Papír. Mapa. Další papír. Úplně stejná mapa, nejspíš. Můžu si nějak ty papírky měnit? Počkat, tak. A tady furt není poznat, odkud jsem přišel. Kde? Co mě honí? Já nic nevidím. Jo, tak to už jsme četli zase, Hank. Následuj trubky. A nejsou ty trubky náhodou všude? A mělo by to víc k té pumpě, že? Protože tam vlastně protéká voda. Tak jo, tak jdem za trubkama. Přestože si myslím, že jsou... Aha. Třeba to funguje jako v Harry Potterovi. Se hodně rozeběhnu a řeknu, ne, tak ne, no, dobře. A bylo by milý, kdybych se objevil na nádraží plným lidí a čarodějů. Ne, teď ne. Henku, nejsem si jistý, co se děje.
ale blbneme rádio, Phil. A říkal jsi, že nikdy nebudeme potřebovat ty notepady. Aha! Tak jo. Další papír. Henku, kde jsi? Dostáváš moje papíry? Ani nevím, kde jsem. Myslím, že... je tady něco s námi. Pořád hledám vodu. Abych pomohl najít tvoje klíče. Co znamená tohle? Tady začneme kopat a dostaneme se k zlatu, hoši. Ropa naše. Schlutli. Nevypadá. Co tohle? Nemůžu to nějak uvolnit? Ne. Když se budu koukat tam a pak se vrátím, tak už tady nebudeš. No, jdeš si svojí cestou. Budu tě následovat, nevadí. Máme podpatky nebo co? Tak se slyšíte takový klepavý bote. Já tady nejsem. Ne, jsem jenom žárovka. Jenom žárovka. Možná, že mě neuvidí na světle. Víte co, u mimozemšťanů to funguje opačně. Bože. Než odejde, tak si tady probereme tyhle ty cihly. Jak vidíte, ty cihly jsou kvalitně opracované a vyšnívají ze zdi. A mezi nimi takové roztomilé mezírky, do kterých máte chuť strčit ruce. A co se stane, když ten papír rozmočím? Naštve se Henčík? Ne, nenaštve, protože Henčík je mrtvý, baby. Henčík je už dlouho Henku, snažíš se mě vystrašit? Staneš do toho strčím hlavu. Tak takový to je bejt mráček. Těžko říct, co tam je, já jsem čekal, že... nás to třeba bude dusit, nebo tak něco, ale... ano, ne. To je matroš, pánové. Zhůru do díry. Aspoň, že nejsme klaustrofobik, to mohlo dopadnout katastroficky. Já nevím, jestli bych se odvážil v této situaci vlízt do něčeho, co by mohlo být uzavřený, nebo by se to mohlo sesypat. Jako cítil bych se tam jako útulně a v bezpečí, to jo, ale... a má to trošku háček, ano, přesně tak. Že pokud se může vlízt i on, tak jsme v prdeli. Protože v těch kamenech vidím obličeje. Třeba v tomhle. No nic, čas si to trochu užít. Haló? Tady je žlutá šipka. Cítím se, jako kdybych chodil v kruzích. Zdi se pohybují. Kde je sakra? Ta vodní místnost. Nebo ta pumpa. Co ta mapa? Úplně na nic. Já bych sakra dostal do pumpy, ale... tak je divný, že tady vykouslej kousek. Konkrétně ve tvaru pici. Ilumináti. Fakt nevím, já se taky cítím, že chodím v kruzích. No, třeba teďkon. Tak, teď
když se otočím, tak už tam žádná zeď nebude. No, skvělý. Oh, okay. Ta trubka mě mohla zabít. Víte, kde je ten nebe? Dde? No, proč, proč ne? Hlavně, že máme mapku. Ne. Jestli tam bude ta zeď, tak mě to zabije. Neběž, běž, prosím, běž. Máte ta zeď pryč. O, ano. To bylo chapadlo? Mít vážně dovnitř? Ne, zůstanu tady. Oh, sakra. Jde. Nemyslím si, že to můžu najít. Například co? I don't think I... Nemyslím, že to může najít v těle těch dírách. Viděl jsem, jak to kolem mě šlo. Když jsem si jednu prohlížel. Nebo jak to kolem mě šlo, když jsem si jednu... Myslím, že jsem tady v bezpečí. O ne. Dobře, musíme do díry. Musíme do díry. Má to pravdu, naprostou pravdu. Zalezem do díry. Počkáme, až nás přeběhne. Pak z té díry zase vylezem. A půjdem dál. Na to místo, kde byla ta přeškrtlá šipka. To je můj plán. Pokud mě nás teda nezabije teďko. A pokud ta díra náhodou záhadně nezmizí. Ano, samozřejmě. Skvělý. Sakra skvělý. Tak jo, takže konec dír. Díry už nebudou, je mi to líto, dětičky. Vodní pumpa, co mám dělat? Nesmím umřít. Nesmím umřít. Možná, že když skočím, tak je to za... Děláte si kurva, prdel. Jak... Jak jsem měl vědět, že mě to zabije? Proč je ta hra tak nedokončitelná? Mě tak zajímá, kam mě ta zrůda táhne. Třeba jí prostě jenom baví tahat mrtvoly po zemi. Každý má koníčky, no. Oh, jo, jo! Musím přežít. Musím přežít. Vem to. Podles. Mám tady něco dělat, něco důležitýho, něco. Nějaký progres. A co tady ta místnost je, když je úplně na hovno? Oh. Medituješ, chápu, nebudu tě rušit. Promiň, prosím, hlavně se nezvedej. Spí dál. V klídku. Uprostřed chladu a hukotu. Pohodě. Dobrý. Zdá se mi teda, že jsou tady dvě. Klíče! Ale k čemu? Všechny cesty vedou do Říma! Oh yeah! Oj karamba, rád bych použil klíč, ale to nepůjde, musím přidat, protože je tady zasraná tma. BLUSK BOJ! Teď ne, mám klíč, já mám ten klíč, tu stupenku do ráje. Tak jdi do háje, ty jeden svině, jej,
Vole, kam se kraje jít? Oh, sprška. Don't look back. Jasně, žádný problém. Chodíš v kruzích. Zalet. Se v díře. Tak, na co mám ty klíče? Musím přemýšlet a zjistit, na co ne, konec tunelu. Ten minulý byl další. No. Musím najít dveře. Jaký dveře, který bych odemknul? Pozkvák! Ty zmrde! Mám toho dost. Svaráč lidi. Já vím, že bych to dokončit měl, ale stejně už tady pařím celkem dlouho a prostě ne. Nechci. Už jsem zase chcípnul. A nenuďte mě. Ne, prostě ne. Je to traumatický. Ale teď už by se to stejně moc nestalo. Já vám dopovím ten příběh, jo. Ten týpek najde dveře, odemkne dveře, happy end, vyleze po žebříku, tralala. Phil s Hankem jsou doopravdy mrtví. No, to je tak všechno. Představte si, že tady nepíšou you died, ale you win. Co? Lepší, že jo? Tak jo, tak s tím se rozloučíme. A pěkně s úsměvem. Stay steak!